Takže utkání to bylo takový, že to bylo utkání dvou poločasů. Střelili jsme prvního góla, myslím si, že to možná neodpovídalo té předvedení hře ze začátku. Pak jsme se do toho dostali a potom Dukla srovnala, dala góla. A samozřejmě to ovlivnilo to vyloučení, který ovlivnilo naši hru, kdy my jsme prostě museli hrát víc bloků a nemohli jsme hrát ten fotbal, na který jsme zvyklí. Shodou okolností jsem se tam dostal do nějakého zakončení, neřekl bych, že nám to úplně nesedělo, ale ovlivnilo to prostě některé chyby a bohužel Dukla dneska měla tu kvalitu a dala z toho ty góly. Technický zápas velmi smolný, prehra 4-1. Určíme sem s tím s takým. Ťažko hodnotiť, určitě nestúpili do toho zápas, tak jak jsme chceli. Super, bol aktivnější, mal ten balón na noze, ale my jsme hráli svoju hru a myslím, že za stavu, keď jsme stáli ten jeden gól, za stavu 1-2, potom zbytočná ta červená karta, no ale na to sa netreba vyvárať, bol stav 1-1 po polčase, no a druhý polčas sme chceli aspoň tu remizu za toho dvě, čo sa nepovedlo a oni to už o jednoho hráča menej si to vedeli rozohrať a už skorovali, no. O jednoho hráča menej je to ťažké, no my sme už sa zamerali skôr na tú defenzívu, ale Ryan Dukla bola silná na míči a oni sa tam vedeli dať, no a bohužiaľ, nepotrebalo sa nám to tak ubrániť, jak sme chceli, no. Je to špatne, je to veľa, 4 góly myslím. Myslím, že som určite mohol nejaký gól aj zabrániť, neviem, teraz musíme to prebrať s trénerom a rozobrať si to. No.